Luxus, pohodlí, bohatství. To jsou pojmy, které spolu neodmyslitelně souvisí. V našem pořadu Ve vatě vás zavedeme každý týden do míst, kam se bez milionového konta zkrátka nedostanete. Jak se vlastně žije na vysoké noze? A jak se vůbec žije ve vatě? Dívejte se! V dnešním díle vás zavedeme do hotelových apartmá, ne ovšem jen tak do ledajakých. Kde se rozhodnou ubytovat celebrity nebo ti nejbohatší z bohatých? Věřte mi, že taková noc v luxusním hotelu dosahuje někdy astronomických částek. Pojďte se spolu s námi podívat do míst, kde běžný smrtelník nikdy hlavu nesloží. Noc za rekordních 83 tisíc dolarů, což je v přepočtu cirka 1 600 000 korun. Tolik zaplatí lidé, pokud mají zájem o to strávit noc v nejluxusnějším střešním apartmá na světě. Nachází se v hotelu President Wilson v Ženevě. A v knize hostů jsou tam zapsáni například Bill Gates, bývalý britský premiér Tony Blair, zpěvačka Rihanna nebo dokonce Michael Jackson. Apartmá Penthouse v hotelu Four Seasons v New Yorku, které si oblíbil velmi Justin Bieber, to stojí 884 tisíc korun na noc. A pokud se chcete ubytovat v tom největším luxusu v Las Vegas, vyjde vás to na 786 tisíc. V žebříčcích nejluxusnějších hotelů světa se objevuje i Praha. A my jsme právě teď v jednom z nich. Nacházíme se v jednom z nejluxusnějších pražských apartmá, hotelových apartmá. Kolik tady stojí noc? Na stoletom pokoji se pohybuje okolo 2300 euro na noc se snídaní. Tak to je slušná pálka. Můžeme zkusit jmenovat nějaký hvězdy, které tady v podstatě tu noc strávily? Mezi úplně poslední hvězdou, která tady u nás spala a bydlela skoro týden, byl pan Pierre Richard, který nás navštívil. Dál můžeme jmenovat třeba zpěvačku Pink z takových těch jakoby popovějších. Donald Sutherland. A zbytek si necháme pro sebe. Jak si vůbec hotel Augustin stojí v takovém tom všeobecném žebříčku hotelu? Podle zahraničních žebříčků se hotel Augustin umisťuje mezi pětkou nejlepších hotelů na světě ve své kategorii. Požadavky bohatých lidí jsou různé. Kdyby si někdo chtěl koupit hotel, pojďme zkusit říct částku v korunách. Částku za hotel vám neřeknu, ani sama nevím a nedokážu si to ani odhadnout, ale asi není tajemstvím, že rekonstrukce hotelu Augustin byla 1,6 miliardy korun. Každý takový luxusní apartmán disponuje samozřejmě předměty, které jsou v závratných částkách. Je to logické, když už se za to ta hvězda platí. Můžeme zmínit konkrétně nějakou věc, kterou tady máte, která byla velmi drahá? Máme v dole v recepci, v lobby, máme plastiky soch od akademického sochaře pana Kokeše. A to jsou i řády 100 tisíců a jsou tam i sochy, které stojí milion. Ano, i takto se můžete dostat do těch nejluxusnějších hotelů. Zkrátka si tu chvilku musíte odpracovat.
Jo, pojďme si říct krok po kroku, aby jsme to přiblížili divákům. A když se začne fotit fashion story, jakékoliv fotky ve spojitosti s hvězdama, s luxusem, co je pro tebe jako pro fotografku důležitý? Tak určitě tým lidí, který sebou ten fotograf má a samozřejmě ty prostory, že jo. A technika. Jaký je tvůj sen, v jakém hotelu třeba fotit? Co ty považuješ za takový ten nejlepší apartmán, kam bys chtěla dostat a nafotit tam fotky? V pražských hotelích jsem vždycky chtěla fotit, bohužel teda oni neumožňují ani za cenu pronájmu možnost focení také hotel Alchymist. Kvůli tomu, že je vlastně celý skoro takový jakby do zlata. A jak se ti líbilo focení právě tady v hotelu Augustin? Hrozně moc. Je to tady nádherný. Opravdu jakože jeden z nejhezčích hotelů, kde jsem vlastně měla tu možnost pracovat. Každá celebrita má občas slabou chvilku. Některé zdemolují pokoj, jiné rovnou celý hotel. I když ne třeba úplně úmyslně. Například taková barbarská kráska Rihanna. Ta jednou vytopila úplně celý hotel. Jenom proto, že zapomněla zavřít kohoutek a vypustit vanu. Tak trochu trapnou hotelovou nehodu měl nedávno i manžel Aleny Šeredové, Gigi Buffon. Paparazzi ho nachytali, jak si vede do hotelu milenku. Asi chtěl mít to rande luxusní, což ho teď ovšem přijde dost draho, poněvadž tohle mu Alena asi nedaruje. Co ale k luxusním hotelům patří každopádně, je řádění hudebních hvězd. Amy Winehouse házela po zde hotelu v Mnichově talíře se špagetami. A to jen pár měsíců poté, co totálně zdemolovala apartmá hotelu Sanderson v Londýně. Rebel Billy Idol v Bangkoku prošel několika hotely, odkud byl postupně vyhazován kvůli nepořádku, vytopení pokoje nebo hlučným párty, až ho prý nakonec musela místní vojenská policie omámit a vynést z patra, které odmítal vyklidit. A kytarista Rolling Stones Keith Richards vyhodil z 10. patra Continental Hyatt House televizi. A jak jsou na tom naši rokoví bouřliváci? Jako frontman jedný z nejslavnějších kapel u nás, kterou bezesporu Olympic je, jste musel zažít strašně hotelových mejdanů. Jak to tehdy probíhalo? Správně říkáte tehdy, protože teď už se to prakticky nekoná, ale zvláště v těch začátcích, kde jsme byli takový jako utržení z řetězu, že jsme najednou mimo dohled rodičů a ještě jsme nebyli ani pořádně zamilovaní, ani jsme neměli kolikrát svý holky. Těsně po koncertě, většinou při podpisování jsme navazovali kontakty a pak jsme si vždycky mysleli jako historku, že jeden z nás slaví narozeniny a jestli by nechtěl jít to působí dobře. To s náma oslavit, takže to vypadalo tak slušně. Takže holky většinou přikyvovaly, i když se bál, že budou mít doma průšvih, ale přesto šli a ve druhém patře bývalo se raz vždycky. No. A ve druhém patře už čekalo tak 3 až 5 holek. Stalo se někdy, že jste něco poničili, že fakt to bylo v takovém tom velkém stylu sex, drogy, rock and roll? No moc jsme to neničili, protože ono nebylo, co televize většinou na pokojení nebyla, aby se vyhodila v okna. To je taky pravda. Jak se říkalo. No já si vzpomínám jednou, ještě v začátcích, jeden náš muzikant šel si stěžovat do recepce, že tam má zimu. A recepční mu řekl, že s tím nemůže už nic dělat, že už je noc a že musí to prostě přežít do rána a že je v celém hotelu zima. A on vzal z prachu, ze který taková horká voda, a takhle ji držel ostentativně a pustil tu horkou vodu. Aby byl jakoby v páře. Aby byl v páře a skutečně ten pokoj úplně zahodil párou. Tak to si vzpomněla takovou věc, ale nic, žádný problém tam nebyl. Který hotel za totality byl takový hodně oblíbený, že to tam fakt žilo, kam jste se jako kapela těšili? No nejoblíbenější byl hotel v Ostravě, hotel Imperial. Protože mezi recepcí a první patře byl bar noční. No tak to a tam byl nejmenší problém tam někoho zbalit a utíct. Jenže samozřejmě hoteloví zaměstnanci na to brzo přišli a udělali tam mříž. Ale udělali tak blbě, že se šla krásně vysadit ty dveře. Já jsme vždycky vysadili a zase jsme ji zavřeli. Jo. Tam se třeba sešlo 3-4 kapely najednou, jo. Žili tam opravdu, tam to žilo. Tam jít spát, to vůbec nepřipadalo v úvahu. Tak doufám, že se vám naše dnešní procházka luxusem líbila. No, nejdřív práce, potom zábava. Yeah.